Takže já vás vítám u dalšího dílu ze hry SnowRunner. A v tomhle díle splníme opravu tohohle starého auta. A naším úkolem je ho opravit a dotankovat. Opravíme ho tady tím přívěsem, který je po cestě. A máme ho dovízt k servisnímu středisku. To je tady. Takže tady si vezmeme ten přívěs a doopravíme ho. Tady ho můžeme dotankovat. Dotankuj. To máme na max. A teď pak už jenom tu opravu cestou. Takže jedem. Tady ten úkol by neměl být těžký. Takže doufám, že to půjde lehce. A nebudeme s tím mít nějaký větší potíže. Au. Tak. Tady pojedeme hezky po cestě. Jo, ono to odečítá palivo tomu autu. Co jede za náma? Aha. Tak to jsem netušil. Čára přes rozpočet. Tak, a tady pojedem doleva. Cestě vezmem ten přívěs. Který by nám měl pomoct. Tak. A jdeme hledat přívěs. Si na den a necháme tady auto. Přívěs je tady. On je tamhle. Já jsem slepej. No, tak to je dobrý. To jsem dočekal horší. Tak, a ten si vytáhneme. Takhle. Ještě kousek. Tak, tady to necháme. Teď si tam nadsouvem. Ještě kousek připojit a jdem to opravit. Tak, opravit. Tak, to by bylo. A můžeme to auto vyměnit? Nemůžeme. Takže přívěs necháme tady. Odpojit. A dotáhneme tam auto. Tak. Potom ho jenom dotankujem. A doufám, že tady bude problém.
Sakra. To zvládnem. Není nic, čím bychom si neporadili. Protože tam je takový příkop, ne úplně příjemný. To je on. Ale my to objedem. Ještě nevím úplně kudy teda. Ale asi doleva. Snad to vyjde. Tak. No, to odpojíme. Nejdřív jedeme nahoru my. A potom tam vytáhneme ten kamion. No jo. Laskonka. Tak a teď pojď ty. No, to jsme úplně nechtěli takhle teda. Ale důležité je, že je nahoře. Tak, teď ho převrátíme zpátky. Že potřebujeme naše auto nějak převrátit zpátky na kola. To by se nám mohlo nějakým způsobem podařit. Jo. Pohoda. Jsem to čekal horší. My můžeme vyrazit vlastně sem. Jo, doprava. Tudy. Jo. Tudy a pak to jenom dotankujeme a úkol je hotový. Tak tady ještě opatrně. Tady to ještě do toho dotankujem. Tak dotankujem nás. A teď dotankujem step. A my to máme odtáhnout. Jo, tamhle. Tamhle do cíle. No, tak jako. Teď se tady budu handrkovat se stromem.
tak ale... Jo, stav paliva. A ještě nic. Jo, na farmu nejedu. No tak. Ten je opravený. A servisní středisko je tady? Tak mě vysvětlete, kde je chyba. Vysvětlete mi, kde je chyba. Tak já už nevím. Já teda ještě dojedu pro ten přívěs a zkusíme to opravit ještě tady. Takže za chvíli se přihlásím. Tak, jsme tady zpátky s naším přívěsem. A... uvidíme, co teda bude s tím naším stepem. Ale jo, oprava doplněno. Takže dáme opravit. Tohle. Teď ho dáme dotankovat. Jo. Takže my jsme to museli udělat najednou. A teď ho teda dotlačíme. Tam, kam patří. Takže opatrně nepoškodit. A můžeme ho tam dotáhnout. Tak. Tak, zařadit a jedem. No a tady. Hotovo. Paráda. A teď. Teď bych chtěl splnit úkol lepší zítřky. Takže já tam dojedu s vozejkem. A přihlásím se, až tam budu. Takže zatím se rozloučíme a uvidíme se tady. Tak, jsme u našeho cíle. A teď budeme opravovat tyhle ty domy. Takže cílem je dovízt 4x cement na určený místa. Proto jsem si dovez i z lomu tenhle ten návěs, aby jsme to nemuseli jet na dvakrát. A budu doufat, že to zvládnem s tím návěsem. Takže teď bude
důležitý vyhrabat se odsud. A nerozsypat to. Takže teď musíme jít opatrnic než sem. A tady musíme zatočit doprava. Tak, pustíme si na to světla. A budem doufat, že to bude hladce. Hrabeme. Hezky. Tak. Tady bude odbočka. Jo. Tak. Musíme pomalu. Ten přejezd tady. No. Už to vypadalo špatně. Sem. A pak bys měli být ve vesnici. Zatopený, teda koukám. Jo. A to je v pohodě. Jo, tady pojedem doprava. No. Takže jak? Takže to vezmem. Dáme si den, aby jsme viděli pařezy. Vezmem to teda tady od nejbližšího. První značka. Vyložit. Tak, hlavně se vyhnout pařezům. No tak. Prajedem. Nejsme žádný ořezávatka. Tak, druhá značka. Vyložit. A tady. Aby jsme neponičili zahrádku. Třetí náklad. Taky vyložit. A poslední značka je tamhle. A to už je pohoda. Takže jedem. Největší bahno. No tak dáme lehčí převod teda. Vůbec nám to nejde. Ale
to projedem. Tak. Projedeme to tady. Tady to neprojedem. Takže to musíme celý ještě obět tady ten kousek. Nebo najedem tady na to. Ne, nenajedem. Praskla nám pneumatika. Super. To je hrozný přístup, tyjo. Tak, tady je pařez. A vyložit a máme to. Ha. Máme nový auto odemčený. To je super. A já si myslím, že tady někde je schovaný vylepšení. Nebo není. Mělo by být tady. Tady někde, takže tam si ještě zajedem. Společně. Vozík tady necháme. A když už tady jsme, tak vezmeme i to vylepšení. Takže vylepšení by mělo být někde. Plus minus. Tady. Což je hned tady za náma. Takže to nebude na dlouho. Nebo mělo by být někde tady podle mapy. Voron AE. Tak, máme vylepšení. A tady naše video zakončíme. Takže já vám děkuju za pozornost. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak nezapomeňte zanechat like, odběr a nebo koment. A já se budu těšit u dalšího videa, takže se mějte hezky a čau.